Když se nám pěvecký sbor v Blansku postavil před kapelou, tak ji nebylo vidět, protože za těch 10 let ty slečny vyrostly. Takže uvidíme za 10 let, tak to je pravdu, že nebude vidět anténa se. Každému sboru, jak si podobuji, mít možnost své vlastní soulové písně, kterou si můžou udělat, jak chtějí, samozřejmě, přihlížíme to. A myslím, že tohleto, co teď zazní, bude velmi originální, nebudu to nějak uvádět. A myslím si, že se zaslouží potlesk, protože jsou s námi opravdu dlouho. A ještě poprosím o potlesk pro Anteju, pro naše nováčky, pro Komíníček. Thank you.
tentokrát to uděláme tak, že sbor zpívat nebude, jo, kdyby vám pomáhali, můžete se projevit. První slovo to zvládne, nebojte. Pásmělce paši, při betlémském sanši. Hajdom, hajdom, ty bydom, hajdom, hajdom, ty bydom, a vy? Dobré ráno, dovolili jsme nás to výborně. Tak ještě jedno. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim zkázal, všichni? Hajdom, hajdom, ty bydom, hajdom, hajdom, ty bydom. Nabírají večmeny, máte šanci, myslím si, že...